Prezencia vás vítám u dalšího Cancer videa. Jak jste si mohli povšimnout, už nemám tu svoji Cancer mikinu, ale spíš dvojitou Cancer mikinu, aby vám krváceli oči tu s obyčejným fontem na mikině. Je to fakt humus, tak to nekupujte, a když tak kupte ho a rovnou ho spalte, může se hodit třeba na podpal na kamna. Co jsem dneska vymyslel za chujovinu, jako vždycky kopíruju lidem content a vydávám si to za svoje, jo, mám v to v krvi, ty debílku. Do prdele, já tu nechci bejt, pomoc, zachraňte mě někdo, on mě tu týrá, jak mě nakládá do mě. Nic jste neslyšeli, asi to špatně pochopila, no každopádně se neptejte, kde jsou moji otroci, zavřel jsem je na půdu, kurva, to jsem nechtěl říct, zapomeňte na to, co jsem řekl, no prostě jdeme skládat nějaké Lego, kde jsem ukradl u Vietnamce. Říkáte si, proč jsem se zbavil těch dvou otroků? Prostě byli k hovnu a prej jsem je neplatil, prostě se na mě nasrali a odešli a jedou svoje bomby, no každopádně ti noví otroci se mi líbí, tak jsem si je nechal a neplatím je. Kájo, tobě to fakt nejde, asi tě vyměním, ale v posteli si dobrá, to ti teda řeknu. Budu se snažit, prosím, nech si mě a já se zlepším. OK, tak dělej a hni sebou. Jak asi víte, daří se mi dobře kvůli vám kidům, vydělávám těžký lové a ještě jste mi naletěli na tlačítko připojit se, abych měl víc peněz, a jenom brečíte, že se nemůžete připojit, tak vám poradím, ukradněte maminkám kreditku a máte to easy, prachy jenom pro mě, debilové. Kájo, co tady válíš šunky, máme tu práci. Já už nechci, nebaví mě to, ty zmetku. Seru na to, udělám si to sám a podívejte se, jak stavím, a ještě něco, jestli se vám takové videa líbí, tak dejte alespoň 150 lajků pro další video, děkuji moc a posílám pusinku, a nejsem teplej, jenom tak vypadám. No nic, byl to trochu fail, tak nevadí, lidi, já se s vámi loučím, děkuji za pozornost, jestli se ti tohle video líbilo, dej like i odběr, budu za to velice rád, a sdílej to svým kámošům i kámošek, tak já se s vámi loučím a jdu najít Káju, protože asi zdrhla, ale jdu ji najít, tak zdarec, sranec.